Takže nazdárek, moji melouňáci, citroňáci a jiné ovoce, zelenino a další druh různých plodin, lesních plodů a nějakých dalších šaškáren, které pěstujete na svoji zahrádce. Melounkové, dneska se podíváme tedy na Jimíka, jak nakládá nebo se rozčiluje nad panem Kopačandou. Let's go, melounkové. Aby si vůbec mohl jít si pro psa. Jaj. Normálně, takový lži, normálně. Každý, kdo má odběr, může hrát s námi Battle Group, více na webu Jimmy Stejfis. Ano, melounkové, jak Jimíček bude vysílat, hnedka přijdeme zkontrolovat. Nebojte, nebojte, Jimíčku. Na facku seš normálně už, hej ty vaše... Na facku seš, hej Jimíčku, hej na facku, hej more, loket bych ti dal. Inspirační teorie, kam na to chodíte, ty vole? Kam na to chodíte? Já nevím, proč prostě každou pravdu, každou věc, kterou o něm někdo řekne, tak označuje za konspirační teorie, nějaké domněnky, ne Jimíčku, neboj se, oni to nejsou teorie ani domněnky. Konspirační teorie. Čum, prostě oni jsou... No... Kámo... Štětka tě... Nervíčky ti tečou, Jimíčku. Vychovala, tvoje mama tě nevychovala, zmrde. Jo, Jimíčku, zprosté výrazy budeš používat. Ahoj Jimmy, zdravím. Hej, blokujte to rovnou. Blokujte to všechno rovnou, všechno, bananový ostrov, jednosměrná letenka, vole, všechno to vyházejte. Já tady chci jenom moje ovečky. Internet nelze porazit, ale jde, tady ty chci... Ale jde, já porazím všechno, všechny. Na mě nemá žádné důkazy, žádné trestní oznámení, žádné vole, předžalobní výzvy. Já jsem prostě neprůstřelný, mám prostě úplně tým právníků, na mě nikdo nic nevytáhne prostě, nemáte šanci, já mám všechno pod palcem, všechno ovládám tady, ty vole, celou Prahu řídím. Páci se umlátějí sami. Ty král TikToku. A my ty vole, čum, on tady z těch kalhot, z boku toho záznamu, jak jsem měl, tady, tak na druhém udělá, že toto jsou rifle. Že toto... Jimíčku, ty nosíš rifle ve 30 stupních v létě? Nemáš z toho trošku zapařené takzvané spodárky? To jsou rifle, ty koště jedno. Toto jsou rifle, ano, rifle nenosím, buzerante. To kdyby jsi mě znal a věděl o mě... Kdyby jsi mě znal, tak víš, vole, že rifle to ne, vole, to ne. Nemám jediný rifle, chcípáků. Chcípáku, koště. Kdyby si mě znal, tak víš, že mám jediný rifle. Ty vole, Jimíčku, je to úplně jako jedno, jestli máš, vole, jedny nebo dvoje rifle, ale dobře. Tě ne jeden, dej mi funkci blokovat, dám. Janču z Jablonce, to nevím. Počkej. Už to máš? Hemi. Už neví, jak se přeživit, ne asi, už nevíte co. Ty... Počkej. To říkáš ty, že nevíme, jak se přiživit, ty, který obíráš matky samoživitelky o prachy? Aha, zajímavý, zajímavý. Vole, jaj bože, ten, co si nezaváže ani kaničky, ty vole. Konspirační teorie, ty vole. Vy jste komedianti. Komedianti. Sračky, protože nic nemáte, ty vole. Jimíčku, já říkám, on je prostě furt skálo pevně přesvědčený, že žádné prachy vracet nemusí, že na něj nikdo nic nemá, že prostě mu všechno projde a může pokračovat ve svoji činnosti, melounkové. Já říkám, já udělám všechno pro to, budu nápomocný, jak budu moct, aby tady ten Jimíček, takzvaně, byl odpovědný za své chováníčko. Udělám jakoby proto úplně maximum mojí kompetenci. Co se tady děje? Nic, já jsem jenom teď zase se ke mně dostal stream, kde pan... Počkej, ty jsi říkal, že nikoho nesleduješ, že žádné reakční kanály prostě tě nezajímají a najednou nějak se ke mně dostal stream Kopačky. Nějak náhodou si byl i na mojem posledním streamu, to je náhodička. Tebe to nezajímá, nesleduješ to, ale seš úplně u každého videa a na každém streamu. Já nevím. Kopačka v exekucích tvrdí, jak mám dvě... Čum. Ty jsi neskutečný, kdyby si věděl, jak to chodí při podání trestního oznámení, tak by si nebyl tak v pohodě, no jasně. On není v pohodě, jakoby, sleduj tu řeč těla, jo, jakoby on říká z huby nějaké slova, ale furt je prostě nervózní, hraje si s řetízkem, vrtí se, hýbe se, jo. Na ně prostě krásně vidí, že jak mluví, že není úplně jakoby sebejistý, i když tak se snaží působit. Jak nosím rifle, čum, jak nosím rifle, dement jenom. Toto jsou údajně rifle, Toto jsou údajně rifle, jo? Jenom proto, že takhle bylo na podlaze. Takhle bylo záznam, takhle byl záznam. Tak si myslím, že to jsou rifle, buzerante. Ty nosíš rifle, ty jsi buzerante. On má kámo na zemi a i koberec Battle Group? No tak co ti jebe, tyvo, Jimíčku. To už je hodně vole hardcore, normálně si udělají tady vole pyramidový koberec. Pyramidy v Gíze to nakresli. Joj, Jimmy Tláček, no jenom. Mě tady strašně fascinuje, jak ty lidi úplně jsou strašně, už jenom chybí, aby řekl, že tam je umělá inteligence, ty koště. Počkej, až začnou mluvit ty moderátorky, kámo, ty píčo. Až začnou mluvit, bože. Ty tvoje moderátorky? Ježiši, nepište tu hovna, já mám zkušenosti s policií a šest, jestli mám znám. Jo, ty máš zkušenosti, ty vole, ty všechno máš pod palcem, ty všechno víš, všechno znáš, ty vole. Jo, Jimíčku, uvidíme. To mi děkuju ti moc. Ježiši, až to zapneš, tak mi to pak pošli. Čauko tomu. Mě to sere raku, jak on mele hovna, jak lže, ty. Počkej, tebe sere, že někdo mele hovna a že lže? Když děláš to samý, ale 10krát tolik? Aha, OK. Vole, jak lžou ty lidi. Jimíčku, ty mluvíš o sobě? Tohle mě sere. Vo mě tvrdíte, že lžu, ale ty pič... Vo mě tvrdíte, že lžu, ale já nelžu, vy lžete. Tak já ve školce nějaký, vole, debat, já nevím. Ty lžíš přímým přenose, ty vole. To mě na tom sere. Počkej, chci páku. Říkám. Ach jo. To mě sere, jak lže v přímém přenose. Ahoj Jimmy, takže všichni lžou, ano Melko, všichni lžeme, vymýšlíme si, spekulujeme, vytváříme konspirační teorie. To je vole. To mě sere, všichni lžou do jednoho, dneska jsem vám to ukázal. No, ukázal jsem to, no ty vole, s tím, svojí návštěvou policie. Já tě chápu, co... Kterou jsem vysvětloval už na mém live streamu a i v tom posledním videu. No asi. A půjdu proti vám pořád. My taky, nebo aspoň já teda. TikToku mi nedostanete, ba no. Ne, nedostaneme tě? Uvidíme, Jimíčku. Já proto udělám maximum, jo. Tak. Porušuješ to podmínky TikToku, tak já udělám všechno pro to, aby si byl prověřený. Lžou všechny reakční žumpy, asi tak. Říkám, já mám prostě bohužel smůlu, že když streamuju, jo, až na jeden případ, tak vždycky on nevysílá, jo, jakoby nevím proč, ale prostě vždycky, když já vysílám, tak on je vypnutý. Jenom proto, že tam byl ten, ty vole. Možná musím streamovat asi dříve, nebo já nevím, no. Ježiši, bože. Ach jo. Trošku nervíky, mám na lháře. Adéla je zkáza pro každého, jakoby jasně, Adéla třeba může nosit nějakou smůlu, řekněme, jo, ale... To, co Jimíček udělal, co spáchal, to jakoby nesouvisí s Adélou, jo? Jasně, díky Adéle na něj byla prostě uhlána nějaká pozornost, že jo? Jakože bez Adély asi pravděpodobně by to nikdo nějak neřešil, že jo? Nevěděl o tom, ale jako Adéla není důvod, nebo Adéla není odpovědná za to, co on udělal, jo? To jakoby nesouvisí s Adélou. Adéla je zkáza pro každý. To jak asi by to přirovnal, jo? Dám příklad, jo? Třeba uděláš nějaký, vole, nevím, čin, jo? Třeba vykrádeš banku, jo? Nikdo o tom neví, najednou třeba začneš chodit s nějakou známou přítelkyní a oni jakoby začnou si jakoby tě prověřovat, že řeknou ty jo, ty chodíš s nějakou celebritou, že jo, tak a najednou zjistí, aha ty jo, ten člověk tehda, bo tam, jako víš co, to, že si vykradl banku, jo, je to jako příklad, to, že si vykradl banku, tak nesouvisí to, že se to jakoby zjistí kvůli toho, že třeba chodíš s nějakou známou herečkou, jako víš co, to je prostě jako... Jo, ukaž na něco, to se mě máš svoji hrdo. Víš co, Patriku, to je, vole, furt dokola, furt se, vole, furt poslouchat ty lži, ty vole, jak máš video, kde máš dvoje kalhoty, ty vole, a takovýhle nesmysly. Nevím, kdo řešil nějakého kalhoty nebo takhle, jo, jakoby v mém videu jsem to určitě neřešil, ale asi pravděpodobně, jakoby podle toho názvu mluví o Kopačkovi, jo, asi, nevím. Abych mu plesknul, fakt za tyhle ty lži, ty vole. Čauko, diablo. No, aby někomu plesknul člověk, který kámo je zavřený doma a za poslední měsíc, za celý srpen, vylezl 3krát z baráku, ty vole, no tak to nevím, ne. Ty vole, jak mě může moralizovat člověk? Jimíčku, ty chodíš kanálama, ty vole, ty jsi zavřený doma a bojíš se vycházet ven, ty vole. Máš zatažené žaluzie doma a ty někomu chceš plesknout, ty vole. Chlapečku, ty vole. Který byl v kriminále za podvody. Jak mě může moralizovat člověk, který je v exekucích, ty vole? Teď řekl, že se vybralo 30 000. Kde je těch 15? 15 dáš bladěně na ten útulky a 15... Na reakční kanály se vaří voda. Děkuji, Jardo. Děkuji, Jardo, za tvůj, vole, komentář. Jaj, vole. 15 dáš přes svoji starou nauček. Viď, frajere. Teď mluv. Na koho je zmonetizovaný YouTube? Když jsi v exekucích. No, teď mluv. Já si za tebe já se do něj začnu. Já se do něj pustím. Já se do něj... No pojď, Jimíčku, já nějaké hroty. Fakt pustím. Já se neudržím a to... Já se neudržím a dám mu, vole. To ti říkám, že bude lítat. Bude lítat jako papír. Že bude lítat hlava, nehlava, ty vole. Chcípák jeden. Normálně bude bitka, ty vole, venkové. Pouliční rvačka. Já nelžu, já mám všechno ověřený písemně a papírově. Zatím vy tady furt žvaníte a máte píču. Nemáte nic, žádný důkaz, žádný podklady. Žádný podklady, žádný důkazy. Jenom žvásty zhrzených kund, nic jináčího. A už toho mám plné zuby normálně. Jste za... Plné zuby máš, no. Ale maximálně zubních kazíků. Vystivý, závidíte i nemoce, ty vole. Hnus, profackuj. Až už aby zašla škola, ty vole. A co já se budu rozčil? A co já... O, Jimíčku, klidni se, jdeš nějaký lexaurínek, lamotrigínek. Já se nad týpkem v exekuci budu vůbec rozčilovat, ty vole, já vím, že on je zhrzený, že mi lidi zaplatili. A co já se budu, a já mám v piči, co já se budu rozčilovat. Týpek se směje někomu, že má exekuci, když sám, prostě, já nevím, ty vole, to je zvláštní. Já se budu... Akce jednou vyvolá reakci a budou se divit, ty vole. Jardo, nevyhrožuj mi, Jardíku. Rozčilovat, ne. Ahoj, Jani. V poslední době strašně vyhrotil, co vidím. Ale to hrotěj, oni z toho dělají strašnou senzaci, ty vole. Pak se umlátí sami, naštěstí. O, umlátíme se, těšíme se. Takže mi jasně nejde internet, jak je to možné? Jimíčku, ty neplatíš za internet, tebe odpojili. To... ten mikrák slíbený. Mám 2. Bože můj. Tady z jedných kalhot udělat rifle, kámo, z džín. Velko, napište mi, jakoby, o čem mluví, jakoby, já nechápu zápletku, jakoby, Kopačka říkal, že má rifle, nemá rifle, nebo jakoby, jaká je pointa toho, nebo, jako, nechápu. Ani to ne. Je jedno, jaké má kalhoty, ne, nebo jako. To nejsou, co to, jak se tomu říká? Ty vole, tomu materiálu, to nejsou džiny, jak se tomu říká? Laksláče, nevím, vole. Půjdou do školy a bude klid, asi tak, ty vole, už aby jim začala škola. Ano, Jimíčku, ty chceš o školu, protože všechny matky samoživitelky umístí svoje ratolesti do školy a budou mít více času, aby ti posílali peníze, mi to jasný. Internet. Lhář jeden ulhaný v exekucích, ty vole. Stará ho musela živit, ty vole, chcípák a mě co bude říkat, ty pičo, já jsem zase normálně v tlacích. Fakt jsem v tlacích. Tyvo, Jimíčku, klídek, vysoký tlak není dobrý. Až mě začne moralizovat někdo, kdo nemá sračky na gumákách, pičo, jak se můžeme bavit? Blokuje se to za příliš obyčejný zpráv, až příliš obyčejný zpráv, ani ne. Ani ne. No, Jimíčku, já myslím, že právě, že jo, vole. Zjistím, jestli jsem u tebe prodloužený odběr. To musí pláťáky, já nevím, jak se dají. Kámo, kdo si u něj, kámo, potom ho to všem prodlouží odběr. Ten člověk musí mít, kámo, v hlavě fakt bramboračku, ty vole, nebo já nevím. Tomu říká. Nevíte, jak se tomu říká tady tomu? Ten Jimíček je to, jak to bylo v tom filmu, Borat, ne? Potřeboval bych nějaký auto, nějaký kundolap. Tak Jimíček je takový kundolap, ty vole, ten prostě, kámo, ty buchty umí tak namotávat, vole, že normálně to je obdivuhodný, normálně až. On tady z těch kalhot kapsáčů udělal normálně to, pičo, rifle jsem v životě... A to je jedno, jestli má rifle, ne, jakoby nechápu, jako proč to vytahuje, nebo jako to je jedno, ne? Na sobě ty koště jedli. Bavlna, to je hedvábí, ty vole. Čum, počkej, jenom nápad, počkej. To jsou Battle Group, tepláky z hedvábí, vole. Počkej, nemám nápad. Půjdou do školy a klesnou výdělky, ty vole, právě že budou nahoru, chápeš? Mu posílají jenom matky samoživitelky, takže jak děti budou ve škole, tak matky budou mít čas, jo? Budou se nudit a budou mu sypat peníze, takže pro ně vlastně ta škola je jenom další zisky nahoru. Čum. Kargo pen, tohle. Jedný. Dementní. Fakt si kvůli tobě rozházím celý šatník. Počkej. 2. 3. 4. 5. 6. Zmrde. Čum chcípáku jenom, teď tady to... Tu sám seš zmrt, ty vole. vytřu prdel, pičo. Čum, kde máš? Ty jo, Jimíčku, ty jsi koupil tolik oblečení? To je hezký, že utrácíš penízky, například paní Tušky. Rifle, ty koš. Za tyhle ty krásné oděvy. Jedny, kde máš rifle? Kde máš rifle, kámo? To jsou rifle? To jsou rifle těch cípáků jeden zasraný. Já nechápu, jako kam ti míří. Nejskurvený. Čum, to je co, ty píčo? To je co? Jsou rifle, to jsou rifle. To byla straka, ne? To je straka, že jo? To je straka, ne, vole? Velkové, co dělá straka? Straka má ráda blištivé předměty. Blištivé penízky, no, Jimíčku, to je taková straka, vole. Já ho přemenuji, Melonko, ale dneška mu říkat straka, ty vole. Straka Jimíček. A to jsou rifle, to jsou rifle, to jsou rifle, to jsou rifle, ty koště jedno. Kapsáče, tak, to jsou rifle těch cípáků, to jsou rifle. Hej, jebe mu na hlavu, nebo prostě už má kámo nějaké mentální poruchy, ty vole. Mě je úplně jedno, jaké máš rifle, ty vole, mě to úplně uprdele. Stejně máš všechny takzvaně pokakaný. To jsou plátňáky, ty demente jeden. Já ti dám rifle, ty buzerante. Ty nosíš rifle, protože jsi buzna. Aby si ty 30-kilový stehinka vůbec zvykli na to a měl si nalepený ty riflíčky jak buzerant. Hej, ale já už jsem... Vy jste strašný kreteni, to snad není ani možné. Hej, ber nějaké drogy nebo něco, já to nechápu, co to je, prostě on to nejsou rifle, to jsou plaťáky, rifle nejsou, rifle nenosím, buzeranti, co to mu je, vole, jaký větej, vole, nebo co, vole? Nějaký dojezd nebo něco? Kde ti tak rozčílil Kopačka král, jo, 2 mikiny, jo, asi tak, vole, 2 mikiny. Ne, prosím tě, on zase na streamu tvrdí, že tyhle kapsáče, které jsou na jednom záznamu, tak jsou jiný kalhoty než tyhle a že tohle už jsou džíny, tohle... Já vůbec nechápu, proč to řeší. Jsou kapsáče, tohle jsou džíny, kapsáče, džíny, kapsáče, džíny, degeši jeden. Hoši, vy už nevíte, co máte řešit, abyste byli zajímaví, ty vole. Jimíčku, mi je úplně jedno, jestli to jsou kapsáče, vole, džíny nebo cokoliv, ale podle těch fleků, které jsem právě viděl, tak bys je asi měl umístit do pračky, teda pokud ji pan Kmotr někdy vrátí výhledově. Bože můj, a jsem normálně, fakt, normálně jsem se, normálně. Degeš v exekuci mi tady bude něco říkat, ty píčo. Ježiši. Ježiši, ten, který ho 2 roky živí tchýně, ty vole, jeho stará, ty vole, si stěžuje kamarádkám, ty vole, jak je nemakačenko. Ty pičo, jak mi tohle může moralizovat? Paráda. Já jsem naprosto v klidu, jenom jak furt ty lžou. Já jsem naprosto v klidu, to vidíme. Ty lžou, ty vole, jak úplně lžou, jak úplně otáčej hovna. Bože můj, nemáte nic a nikdy mít nebudete. Mně se prostě líbí, kámo, jak on si bere do huby všechny, že jo, Kopačku, takhle, ale mě nikdy, že jo, protože proti mě vlastně jako nemůže nic říct, prostě, chápeš? To nejkrásnější, já mám důkazy, já vám je ukazuju. Vy tady furt se oháníte sračkama, pičovinama. Jaké důkazy? Že mi ukazuješ tepláky? Že mi ukazuješ to, že jsi byl na policii, to je nějaký důkaz? Zrzanýma ženskýma se tady oháníte. Trestnýma oznámení, který žádný nejsou. Žádný nejsou, neexistujou prostě. Trestní oznámení se vypařili. A takovýhle. Můj tým to ověřoval a žádné nemám. Teď jsem je podvodník. Však jsi podvodník. Nemá už na tebe co točit, tak tě potřebuje nastat, aby mohlo... Ale takovýhle člověk, ty vole. Ježiši, ať poví, jak si půjčoval od frajerek prachy, když si jel pro... A však ty... Hej. Až vám poví, jak si půjčoval od frajerek prachy. Prostě, jak tuhle tu větu on může kámo říct vůbec, ty vole. Psa pro tu lišku, nebo jak se to jmenuje ten pes. Jak se to jmenuje ten pes? Proč to neřekne? Shiba Inu. Proč si půjčoval od moderátek? Proč přestal na TikToku? Protože od půlky moderátorek má rozpůjčovaný prachy, který ještě nevrátil. No, kolečiho, já už jsem z toho fakt normálně unavený, kámo. Je na tom internetu někdo normální, ty vole, někdo, kdo nemá dluhy, insolvenci, někdo, kdo, kámo, vole, se chová aspoň trošku normálně, kdo aspoň trošku nemá v hlavě bramboračku, aspoň jako malinko, ty vole, malinko. Co by on mě chce moralizovat, ty vole? Co by on mě chce moralizovat? Dedešový, fakt. Týpek, co seděl, ty píčo, za sračky, ty vole. Inu, že jo, Shiba Inu. No, tak ty jsi musel počít od moderátorek. No, to vím, jako. Moderátorky jsi musel půjčit, aby si vůbec pro toho psa mohl dojet si. Ty koště, co mě tak chceš moralizovat. Shiba Inu, ano. A co on mě chce moralizovat? Já mám náladu si povídat a on nervy. Nemám nervy, já si povídám. Já nervy, já jsem pevky, jdu, ale. Až budu mít nervy, tak uvidíš, to teprve poznáš. To teprve uvidíš, chlapečku. Jenom je strašně srý, jak ty lidi lžou, ty vole. Já jsem prej lhář, ale ty vole. Ty jsi prej lhář? Prej? Prej? Tyši, ty vole, bože. Prej, vole. Já se vůbec angažu, tady jsme u soudu, ty pičo, tam máš právníky. Já se vůbec toho, ty vole. Já se vůbec rozčiluju, jakoby. Ale jako prostě ani vidíš, kámo, on je už totálně vycukaný, jo. Říkám, 14 dnů zpátky byl úplně vyčilovaný, prostě máchal tady rukama, plácal se po ramenou, prostě. Haha, takže všechny kanály, smažte videa, nebo vám přijdou do 24 hodin předžalobní výzvy. Všechny vás oberu o miliardy, víš co. A najednou prostě úplně. Co já se tady rozčiluju, to nejsme u soudu. Já jsem v pohodě, stejně nic nemáte. Trestně tam není, já jsem se jakoby ověřoval, jakoby žádná tam nejsou, protože jakoby jsem v pohodě vlastně, jo. Jakoby bude dobrý, Jimíčku, klídek, nádech, výdech, jo. Jo, jsem v pohodě, jdeme streamovat, jdeme dělat betlíky, pohoda, nic se neděje. Ještě, že vyhasne za pár týdnů, ty vole, ježiši. Já si připadám úplně v jiném světě, poslední 14 dnů, úplně v jiném světě. Noukové, jak uvidíte pana Jimíčka někdy prostě v nějakou normální dobu, jakože asi odpoledne to úplně zapínat nebudu, třeba kolem oběda, jo, ale když třeba uvidíte Jimíčka třeba kolem 5., 6. nebo kdykoliv vysílá, tak prosím napište mi na e-mail, Jimíček právě vysílá, právě dělá betlíky a podobně a já to zapnu a budeme to zkontrolovat, jo, jakoby, takže prosím, pokud máte, že jo, to jakoby nějaké upozornění u něho nastavené, tak prosím napište mi, jak bude vysílat, protože jak říkám, já jsem na většině účtů u něho zabanovaný, takže to úplně jakoby nemůžu sledovat a nechodí mi upozornění, jo. Jsou jen zrazené koštěta. No. Ach jo, bylo. Ale Marek, vypni to upozornění. Jenže to není tvůj případ, co myslíš? Myslíš? Nevyjadruj se. No, to noční expres. Tady jsou soudci, právníky, právníci, Kati normálně. Katiul. Nevím, co všechno. Cokoliv, co. Podívej se na štěstí a špíny. Každý vole svoje hovna na umákách. Ahoj Dominiku, máš se? Nechápu se na to, by ty holky vidí, jak to agor. Já říkám. Jmenuji, jak ošlapaný, prostě hovna nemá tu ty vole. Taky nechápu, jako reálně vole, co na něm prostě vidí, jako. To není jako nikdo lepší partie pro ně. Komu by poslali svoje peníze, to jakože opravdu kámo, Jimíček pro ně vole, výhra v loterii, jackpot, jako to je ten pravej, to je jakoby ten člověk, který to zaslouží. Nerozumím tomu, jestli má nějaké charisma takové ty vole, nebo já nevím vlastně, co prostě ani vidí ty ženské. Mě to podporuje chlapi, půl na půl, 50 na 50. A i chlapi tě podporují, 50 na 50. Jimíčku, já jsem viděl ten seznam lidí, co ti poslali peníze a třeba 80% minimálně jsou ženský. V chatu minimálně 90% lidí, co ti píše, co mají u tebe koupený odběr, tak jsou ženský. Takže jakoby, když říkáš, že sledují 50 na 50, tak zase znovu lžeš, Jimíčku. Zase znovu lžeš. Opakovaně. 50, oh, smůla, co stěr. To není stěr, ty lžeš? Zablokovat rovnou. Zablokovat, Lidi jak stračím, ještě si. Bože, Rudy, děkuji ti moc. 100 zablokuju, 1000 přijde. Ružička, děkuji. Moje pyramida, moje pyramidová hra nikdy nepřestane. Psychopat, psychopat. Jsi něco takového univerzitu? Jo, já jsem něco na studiu vychovala. Ale ve studiu nevidíte, když jakom přestane. Njáááá. Postupu, já mám jeho poštářky. To dobrý. Koušet! Co chudák peska, nějaký padá úplně, takové oči vykulené, ty vole. Sivaj melonkové. Ten pes vypadá nějak podivně přijde, vole. Jimíčku, Měl by si sebrat tu svoji lenivou prdel a možná aspoň někdy jít toho pejska vyvenčit. Ty hňupe. Chudák pejsek, ty vole, mamkové. Doufám, že mu něco nedělá, ty vole. No jako vypadá, nevím. Vypadá trošku zvláštně, vole. Trošku mi to připomíná, vole, rykouška vykulenýho. Jaj, mamkové. Jak takový člověk může mít kam psa, ty vole. Člověk, který se přizná, že ho nevenčí. Milonkové, škoda slov, každopádně vidíme se u dalšího videjka a možná teda dneska ještě na streamu.